Alfa, pluje k vám. Rozumím. Připraven k akci. Delta čeká v záloze. Pozor, nad námi! Pozor, nic nevidím! Zrušte akci! Jeden bude zřelý na východě. Pantýř prchá do hloubky. Plave k tobě, Alfa. Sledujte ty hlavonožce. Asi jsme našli dalšího mrtvého. Alfa, co je tohle? Tady jsou i nějaké ryby, neznáte je někdo? Zrekonstruovali jsme příběh, který se před více než 400 miliony lety stal na místě, kde teď právě stojíte.